Strana 28, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Rozměry na obrázcích jsou uvedeny v centimetrech. Důležitá informace. Čtu dál. Ve městě jsou tři velké obchodní domy. Každý z nich zasílá do všech domácností jednou týdně letáky. Na obrázku jsou znázorněny rozměry letáků v centimetrech. Ano. Společnost Alfa má leták složený z osmi stejných listů, společnost Gamma z pěti stejných listů a společnost Omega z šesti stejných listů. Vidím zde ty letáky, vždycky jenom jeden list ale ještě mě napadá, že bych se měl sem vrátit do toho zadání a něco důležitého potrhnout. Zdá se mi důležité, že to rozdávali jenom jednou týdně, a teďka ta společnost Alfa má leták složený z osmi stejných listů. Takže tenhle list osmkrát gamma, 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 tady. Tenhle list pětkrát a je to celý leták a omega tenhle list šestkrát a je to celý leták. Tak snad jsem si ještě vypsal ještě ty centimetry, takže tady to znamená 30 cm krát 40 cm, obdobně tady. No tak jdeme na to. Tak... Úloha A kolik centimetrů čtverečních papíru potřebují jednotlivé společnosti na leták. No já určitě nebudu počítat všechno. Já si vezmu tu první společnost, společnost alfa a tu vypočítám a potom to ostatní nechám na vás. Tak, abych mohl vypočítat jeden leták, a ten jeden leták se skládá z osmi listů, takže nejdříve musím vypočítat centimetry čtverečné plochu. Plochu jednoho listu. S rovná se. Je to obdelník, plocha A krát B, násobím sousední strany, takže 30 cm krát 40 cm. S rovná se 3, 4, 12, 0. 1200 cm čtverečných, ale pozor, to není celý leták, tady jsem si ještě napsal 8x, takže 8x 1200 cm čtverečných, to vypočítáme z hlavy. 8 x 1000 8000 a 8 200 16 600 9600 9600 cm čtverečných. Fajn. Takže já jsem spočítal společnost Alfa, no a vy společnost Omega nebo Gamma anebo nebo obě dvě na jednu. Záleží na vás. Tak se dejte do práce. Na chvíli si přerušte video. A jdeme kontrolovat, takže alfa 9600 cm čtverečných. 9600 cm čtverečných, kdo jste počítal gamu? 9440 cm čtverečných a společnost Omega dokonce 18330 cm čtverečných. Tak, Ačko za námi, Bčko. Tak kolik centimetrů čtverečných papíru týdně každá společnost potřebuje na letáky pro město, kde žije pět tisíc domácností týdně. Ještě, že jsem si to tady zakrouškoval. Takže za týden jeden leták, ale pozor, do pěti tisíc domácností. Tak jeden leták, celý ten jeden leták, na něj spotřebují 9600 cm čtverečných papírů. No a tohle to pošlou do pěti tisíc domácností. Krista pána. Tak jo. No, tak tohle v hlavě nedám. Tak jako předtím. Jedeme 9600 krát 5000. Pravítko šup, kde je? Tady. Potrhneme podle pravítka. No a jdeme počítat. Tak pozor na ty nuly. Když násobíme nulou tady, tak jenom sepisujeme. Takže tyhle 3 ty nuly sepíšu a tady už násobím a sepisuju pod 5. 5x 0, 5x 0, 5x 6 30, 0 napíšu. Trojku připočítám, 5x 9, 45 a 3, 48. 48 milionů centimetrů čtverečných. No to je teda papíru. No ale to je strašně velký číslo. Tohle bych chtělo trošku zmenšit. To se zmenší převodem. Takže aspoň na metry. Jo, když převádím čtverečné, tak skáču po dvou nulách. Tak na decimetry jsem se dostal sem, ubral jsem tyhle dvě nuly a teď jsem na decimetrech a ještě teďka na metry, ještě tyhle dvě nuly, takže mi tady zbylo 4800 metrů. 1 metr čtverečný má 10 000 cm čtverečných takže 4 000 pryč. 1, 2, 3, 4, 4 800. Tak já jsem zase vypočítal společnost Alfa, která za jeden týden spotřebuje 48 milionů cm čtverečných papíru, čili 4 800 čtverečných papíru, tak a vy dopočítejte znova omegu a gamu. Tak, na chvíli přerušte video a za chvíli se podíváme na řešení. A jdeme kontrolovat. Řešení. No jasný, 48 milionů centimetrů čtverečných tady to nechali v těch milionech. No, kdo jste teda počítal tu gamu, tak 47 milionů 200 tisíc cm čtverečných a omega dokonce 91 milionů 650 tisíc cm čtverečných. No to je strašná spotřeba papíru. Tak, jedeme dál. B máme za sebou. C. -čko. Kolik papíru ročně? 52 týdnů. Má ten rok, spotřebuje každá společnost na letáky pro toto město. Takže kdo si to nechal no, v těch milionech, tak ty bude teďka, protože to je za jeden týden, že jo. Tak to bude násobit 52. No, tak to já jsem jenom rád, že jsem si to převedl na ty metry, metry čtverečné. To se mně bude počítat líp, 4000. 800 metrů čtverečných a ještě krát 52 počet týdnů v roce. No a opět, tohleto teda, tohleto v hlavě nedám, takže tady budu trošku potřebovat místo. Pravítko budu potřebovat také. Tak, 4800 krát 52 šup sem s pravítkem, potrhneme a násobíme. 2x0, 0, 2x0, 0, 0. 2 x 8, 16, jedničku připočteme, šestku jsme napsali, 2 x 4, 8 a 1, 9. Násobím desítkami, 5 x 0, 0, 5 x 0, 0,

249 600 metrů čtverečných spotřebuje firma nebo společnost Alfa na letáky pro jedno město. Neskutečný. A kdo to to já počítal v těch milionech, tak na to jsem zvědavý. Takže přátelé, buď počítejte v milionech, nebo v těch metrech čtverečných, jak chcete, ale dopočítejte omegu a gamu a za chvíli se podíváme na řešení. Takže po třetí si přerušte video a dopočítejte. Tak máte dopočítáno, podíváme se na řešení. No konečně jim to tady došlo. Tady si to taky převedli na metry. 249 600 metrů čtverečných, tak a to byla moje alfa a vaše gamma 245 440 metrů čtverečných a omega, no to je 476 580 metrů čtverečných na letáky ročně. No to by bylo knížek místo těch letáků. Tak, kdo jste vydrželi poslouchat a se mnou počítat celou tu uh, slovní úlohu až do konce, tak vám gratuluji. No a zkuste si třeba vymyslet, nebo víte co vymyslet, podívejte se do schránky na nějaký ten leták, a zkuste ve vašem městě nebo vesnici spočítat, kolik taková firma spotřebuje papíru na letáky ve vaší obci nebo ve vašem městě.